Já vás zdravím, moje jméno je Ladislav Žižka. Vidíte tady, fotka, jsem byl ještě o něco mladší. Já dneska budu mluvit o našich e-shopech ve společnosti GroupSep. Kdo nevíte, co je společnost GroupSep, tak já to malinko představím. My jsme mezinárodní společnost, působíme v nějakých 150 zemích. Máme přes 30 značek, tady takhle můžete vidět, jaký všechny to jsou. A působíme vlastně v malých domácích spotřebičích a v nádobí. V České republice budete znát pravděpodobně tyto naše značky, které tady máme. Je to Tefal, Roventa, Krups, VMF, nevím, jestli někdo zná, je to prémiový nádobí a spotřebiče z Německa. A pak tady máme Homecook. Homecook je takový náš multibrand, pod Homecookem vlastně my nic nevyrábíme, pod Homecookem my naopak prodáváme všechny ty značky, které tady vidíte, případně když nám přijde ještě něco z tohohle, tak také. Tak a tohle všechno my děláme konkrétně tady ve střední Evropě, protože jak jsme vlastně velká společnost, tak máme rozdělený klastry a proto my se budeme bavit vlastně tady o těch třech. Tak, dneska se vlastně naše přednáška jmenuje Tahák na expanzi do Maďarska. Pro nás je to relativně nové téma, čerstvé téma. My jsme vlastně, když tamhle vidíte ty tři vlaječky, tak my jsme nejprve začali v České republice s tím e-shopem, následně jsme šli do Slovenska. To asi tak jako většina firm nepovažujeme za expanzi, to je takový, že prostě automaticky jdete na Slovensko. A pak jsme šli do Maďarska, co jsme si říkali, to jak je v pohodě, ten trh máme zmáknutý, už tam nějaký jako léta působíme, a tak vám dneska řeknu, jak jsme se spletli. Tak, první, čím začnu, jo, že opravdu berete to jako tahák, takže klidně můžete si dělat poznámky, nebo vlastně prezentace potom bude dostupná, že nemůžete, jak radši poslouchejte, kdo chcete jít do Maďarska. Má tady někdo už firmu v Maďarsku? Expandoval už někdo do Maďarska? Jo, máte zkušenosti s Maďarama? Jo? Takže pokud máte zkušenosti s Maďarama, tak já musím kulantně, jo? Ono to je pak na YouTube, takže máme kolegy v Maďarsku, nemůže to. Takže zás lidský faktor. Z mé zkušenosti i z různých mezi kulturníma školeníma jsme se učili, jak pracovat vlastně, že jo, mezi těma kulturama. Já vám tady dneska dám tahák. 4 body, které musíte dodržet, jestli chcete jít do Maďarska. První z bodů je, prosím vás, cíl. Jo, představte si, když jste někdy dělali nějaký projekt management, jo, dávali jste dohromady projekt a představte si ten den, kdy vám ten projekt prostě fakt úplně naprosto vyšel. Takový to, jakže všichni věděli, co mají dělat, všichni dodávali, termíny se stíhali, všechno super, znali termíny, a jste si řekli, že jsem dobrý, prostě to se povedlo. Tak prosím vás, tohle musíte dělat každý den v Maďarsku. Jo? To je jaký to dnešní rekord, zítřejší standard, jo? Tak pamatujte si to. Základem cíl, opravdu, když tam jdete, a nejedná se jenom o to, že budete mít třeba kolegy v Maďarsku, že tam najmete nějaký tým, ale jedná se samozřejmě i o firmy, o nějaký třetí strany, se kterými budete spolupracovat, jo? Protože nevyhnutelně, pokud máte e-shopy, budete řešit nějakou dopravu, budete řešit možná nějaký warehouse a tak dále, takže určitě to s někým budete řešit. Takže první co, cíl. Jednoznačný cíl, velmi jednoduchý, všichni ho pochopí. Řekli byste, dobrý, tak víme, co jdeme dělat, je to super, jedeme. Není to tak ještě si počkejte. Postup k tomu cíli musíte říct, jak k němu vlastně má ten tým, který tam je, ať už to jsou třetí strany nebo vlastní tým, jak to má dojít. Přesný pravidla, jo, prosím vás, přesný postup, krok po kroku, jak se co dělá, kdy se to bude dělat a tak dále. Vy jste si řekli, dobrý, tak to už musíme zvládnout. Tak prosím vás, v Maďarsku potřebujete ještě mantinely, protože i přesto, že jste řekli, co přesně se bude dělat, tak vy musíte říct i, co se nesmí už dělat. Jo? Musíte fakt jako ohraničit to. A dobře to ohraničte, dobře, abyste se divili o tom. No a nakonec, prosím vás, kontrola. Jo, i když jste dali ten cíl, i když jste dali ty postupy, jasný, jo, tooly, všichni všechno mají prostě nástroje, dali jste mantinely, tak prosím vás, kontrolujte. Pokud očekáváte, nebo hele, pokud uděláte 1, 2 nebo jenom 3 z těchto kroků, tak se vám opravdu, jako to je ten dopad, tak se vám ta expanze může za A prodražit, za B prodloužit a ještě budete rádi, že se to vůbec udělali. Jo, že jste vůbec otevřeli. Takže není to nic proti Maďarům, berte to prostě tak, že každý národ má své zvyklosti, fungujeme jinak, takže prosím, zapište si tady taháček, dodržujte do puntíku a budete mít úspěšnou a doufám, že rychlou expanzi. Tak, to byl lidský faktor. Dále, co tam máme? Byrokracie.
Já jsem přemýšlel, jakou sem dám nějakou ilustraci, a pak mi došlo, že ta vlajka je nejlepší úplně na to, že vlastně není potřeba jako jiného slova. Jestli jste někdy zažili nějakou, třeba stavil tady někdo barák, stavili jste barák, chodili jste po stavebním úřadě, něco takového, tak víte zhruba, co je byrokracie, tak si to prosím vás několikrát znásobte a přeneste to na celý ten stát. Jo. Základem je právník. Opravdu, když tam jdete, potřebujete mít právníka, potřebujete místního právníka. Jo. Opravdu, neberte si nikoho odsaď, kdo se to v tom vyzná, vemte si místního právníka. Ukázka taková jedna, Maďaři, když děláte smlouvy, tak prosím vás, berte to jako šachy. Jo? Přemýšlejte, co všechno v té smlouvě musí být. Přemýšlejte, co všechno se z toho může nějakým způsobem, jako, co nemusí dopadnout. A následně už v rámci tohodle zapište do té smlouvy i to, co by nemuselo dopadnout, až jste na to připravení. Protože Maďaři nedělají jednu věc. Maďaři strašně rádi dělají dodatky. To znamená, pokud si po třech měsících uvědomíte, že byste chtěli nějak tu smlouvu trošku změnit, co máte, tak se smlouva ruší a děláte novou. Ve většině případů samozřejmě, nemůžeme říct, že v každém případě, ale ve většině případů. Což vám zase může zbrzdit tu expanzi klidně jako o měsíce. Takže pozor na to. Další. Já jsem mluvil o tom, že byste si fakt měli brát jako šachy, že byste se měli připravit. My teďka máme třeba z naší situace, máme zkušenost s tím, že máme jednoho partnera, jednoho dopravce, u kterého nám už teďka několik měsíců vázne určitá suma peněz, docela velká suma peněz, a i přesto, že on jí samozřejmě nechce, protože ví, že na ní nemá nárok, i přesto, že by se zdalo, že smluvně máme všechno naprosto ošetřené, tak nám ji vlastně nemůže poslat. A on nám ji jako chce poslat, ale on ji nemůže poslat, protože mu to nedovolí prostě jako mentalita, kultura. A teďka samozřejmě pro firmy, které pracujete, nějak, když jdete na ten trh, otvíráte ten trh, expandujete, pracujete s nějakým cashflow a podobně, tak tohle pro vás může být docela velký bod jako zlomu, kdy se vám taky může stát, že prostě to cashflow dojde a teďka hledá další peníze. Takže fakt neberte to na lehkou váhu, prosím vás, jo? Byrokracie. Tak, tohle se to mám velmi rád. Toto maďarský zákazník si rád povídá. Hodně, hodně rád. Toto jsou grafy, kde vidíte četnost kontaktů naší zákaznické linky u našeho e-shopu. Co mi, až k tomu řeknu, největší biznis děláme v České republice. Maďarsko se relativně vyšvihlo, takže tam děláme druhý největší biznis teďka. Co si myslíte, že znázorně kterou zemi? Znázorně první sloupec. Taky náhodně, vystřelte to. Co si myslíte, že to bude za zemi? Tak, správně. Hádáte, vy jste už čekali, že tam bude nějaký takový podfuk. Je to Česko. Přesně tak. Co je ten největší biznis, tak tady vidíte počet kontaktů, jo? Naší zákaznické linky. To druhý bude... No, dobře, Slovensko. A třetí samozřejmě. Jsme prozradili pointu, je to Maďarsko. Na Maďarsku máme 2,5x až 3x tolik dotazů na zákaznickou linku. A děláme tam o něco menší biznis než v Čechách. Zase dopad, co to pro vás znamená? Vy děláte nějaký biznis v České republice a máte na to naškálovaný customer service. Jo, máte XY lidí, prostě, kteří to odbavujou. Když jdete do Maďarska a řeknete si, v nějaký dohledný době si myslíme, že budeme dělat podobný biznis, to znamená, připravíme si ten plán, že jo? Tak ale vy musíte počítat s tím, že vám nestačí tolik lidí, kolik máte v České republice. Vy musíte počítat s tím, že ten zápřah na té lince bude daleko větší. Jo? Je to fakt důležitý i v tom bodu, se kterým budu pokračovat. Nebo, a to, co děláme my, snažíme se automatizovat. Snažíme se fakt automatizovat prakticky všechno. Naše IVR-ko už jsme ho nadupali takovým způsobem, aby jsme nenavyšovali neustále ty počty lidí na zákaznické lince, že prostě automatizujeme, kde se dá. Takže maďarský zákazník se napovídá. Jo, a řekli mi vlastně z customer servisu, že mám zmínit, že maďarský zákazník volá i 5x denně. Jo, on vám zavolá, nevím, v 10, že má s něčím problém, vy mu řeknete, dobře, to teďka tady nevidím, podívám se na to a on volá za půl hodiny, jestli už to teda jako vyřešení. Jo, takže fakt to je tady ten sloupec, co tam je. Tak, co tam máme dále? Ha, kdo ví, co to znamená? Jo, dobrý, bludišťáka. Já neumím maďarsky, ale vím, co to znamená. Toto je, prosím, Národní úřad pro ochranu spotřebitele. Jak říkám, neumím maďarsky, já vím, co to znamená. Měli jsme, teďka tady Michal prezentoval, nějaká zkušenost, lidi dávají rádi negativní recenze.
Já bych řekl, že v České republice je to tak, že máte určitou skupinu lidí, kteří mají špatnou zkušenost. Většina z nich si to třeba nechá pro sebe a nějaký procento vám to řekne. V Maďarsku to máte přesně naopak. Pokud máte nespokojení zákazníky, většina z nich vám to řekne. A neřekne to jenom vám, ale řekne to tomuto úřadu a nejenom tomuto úřadu, protože Maďaři těch úřadů mají daleko víc, což vypovídá přesně o tom, jak rádi si povídají a jak rádi si povídají o těchto věcech. Připravte se fakt na to, že když tam půjdete, musíte ty zákazníky, musíte opravdu pro ně dělat, když to řeknu jako první, poslední, musíte vysvětlovat, dát si s nima čas, dá se s nima mluvit, ale bacha na to, protože oni opravdu, když to řeknu na tu čojku, nejdou vůbec daleko, oni ji berou jako první, hnedka ji berou útokem a je tam jeden velmi důležitý faktor, je to spojení s tou byrokracií, opět s nějakou tou kulturní částí. Maďarský stát stojí za maďarským zákazníkem. Vy jako firma jste prostě druzí, jste na druhé koleji. Opravdu maďarský stát si hlídá své občany, své zákazníky a proto nedoporučuji ani, abyste šli s někým k soudu, protože je minimální šance, že byste ten soud vyhráli. Jo? Opravdu jako je to minimální šance a oni ty zákazníci se rádi soudí. Oni opravdu tím, že tam mají tu oporu v tom státu, tak opravdu jdou do toho velmi rychle. Jo? Co máme takhle nějaký příklad ne přímo od nás, ale od kolegů z nějaký starší doby, i když jsme byli u soudu a soudce víceméně, nebo soud jako ví, že pravda je na vaší straně, zákazník si jako třeba trošku myšlí, stejně to nedopadne tak, že byste vyhráli, stejně to dopadne za zavřenýma dveřma, že prostě si řeknete, hele, nebudem to řešit, nikdo po nikom nebude nic chtít a odložíme to. Jo? Takže opravdu bacha na to. Tak, co tam máme dále? Teďka možná, kdo jste chtěli jít do Maďarska, tak jste si řekli kašlu na to. Jo, to mi za to prostě nestojí, tady to fakt jako velký pain, jestli vůbec to půjde. Já bych vám chtěl říct, nekašlete na to, běžte do Maďarska. Maďarsko je úplně luxusní trh, je to fakt, ten potenciál, tam je extrémně velký potenciál. Zákazníci chtějí zboží, chtějí nový zboží, jsou ochotní platit, je to super. Abych to prezentoval, pár čísly, tak toto oproti Čechám máme v Maďarsku o 44% nižší průměrnou cenu za proklik. To znamená, buď to ušetříte, anebo vezmete peníze, které jste naplánovaný a uděláte za to teoreticky dvojnásobný trafik. Pak už záleží na vás samozřejmě, jak vypadá vaše platforma a co z toho trafiku dokážete udělat. Ale tohle je naprosto super. A další věc. My když jsme spustili Maďarsko, je to nějakých 8 měsíců, Bajvoko, tak Maďarsko nám téměř, fakt jako relativně téměř, dohnalo Českou republiku, kterou jsme budovali 2 roky, během 5 měsíců. Jo, což vlastně opravdu je ta ukázka toho, jaký tam je potenciál. Tak, a to je všechno.